Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Piš, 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 což je poselství z automatického písma. Mám tady připravený už sešit, tak se pojďme podívat, co nám dneska automatické písmo vyjeví. No, dneska máme 16. května, tak si to tady zapíšu. A uvidíme, tak pojďme na to. Tak nám tady začal do toho klofat soused a to jsem si říkal, že stává brzo. Tak bohužel, tak nám tady ve videích bude klofat soused. Dělají rekonstrukce bytu. No a to nám v dohledné době budou měnit taky výtah, tak to už nevím, to už asi budu pracovat v noci. nebo hold vám budou ve videu takhle pracovat dělníci. Dneska ráno mi volal... Já jsem se probudil, zvonil telefon, tak ho zvednu, říkám, dobrý den, a na druhý straně, tak vám jedu vymalovat. A já, co? Někdo si splet telefonní číslo a hned mi jeli vymalovat. To mě pobavilo. Tak čekám na ta slova, zatím jich moc nechodí. No. Já bych řekl, že už celkem jako se mi to poskládalo ten obrázek. Je tady vidět silné jako zaciklení v myšlenkách a v náladách, zachycení sama sebe v síti své mysli. Je tady hodně důležitý ten mozek a kolem něj máme slova stres, hněv, nálada, kulantní a mícha a pak je tu slovo náhoda. No, ale mně chodí, že ta náhoda je navlečená takhle na anděle, stejně jako náhoda, která se točí kolem auta a čísla. Pak tady máme slova ruka, noha a vezměte si, něco si máme vzít a expert. Možná si máme vzít nějakého experta na posouzení něčeho a čeho to už vám asi přijde. Ruka, noha, tam mi chodilo,
že to může být posouzení zdravotního stavu tím expertem a pak mi chodilo i chvilku slovo rukodělný, nechodilo mi ho zapsat. Něco jako, že pokud potřebuji něco vyrobit nebo potřebuji s něčím pomoct, možná jako tady ty dělníci klofají, tak potřebuji někoho, kdo to za mě udělá. Jo, že tady jako kdybych se neměl spolíhat na to, že já to udělám nebo že to zvládnu. A vrátím se k té hlavě. Všechno mi přišlo, že je zatížené takhle toho pravého dolního rohu, tedy že tam je poměrně vysoká hladina stresu a toho hněvu, hněv, který vychází z nějaké bezmocnosti. A mícha, tam mi chodilo, že to nemusí být čistě ta mícha, kterou máme v páteři, ale že to je jako symbol něčeho, jako být narovnaný a chodí mi to jako taky zástupný symbol něčeho velmi složitého, že to je vlastně velmi složitý orgán. Mozek, chci to pořád vymyslet, všechno to chci vymyslet a tím, že mi ten mozek selhává, tak vlastně, jakože to nechce vymyslet, tak já jsem frustrovaný, nahněvaný a vystresovaný. Kulantní je něco jako, že já chci být kulantní, já to chci vymyslet, já to chci zvládnout, já přece mám pod čepicí. No, ale nicméně pod tím vším je náhoda, co znamená, že navázaná na ty anděly a tam mi chodí, že je možné, že kolem sebe uvidím náhodně někoho, kdo to má podobně a já se v něm poznám. A nebo se na něj budu jenom dívat, nepoznám se v něm a teprve později mi to docvakne. Pak tady máme tu náhodu spojenou s autem a s číslem. A chodí mi to jako číslo auta, skrz andělská čísla si můžete rozkodovat poselství. Já to teda nedělám, musím říct, taky auto nemám. Po autech moc nekoukám, a zvlášť ne po číslech. Ale nicméně může vám nějaké číslo auta utkvět v paměti a nebude to náhoda, je to vzkaz od andělů. No, a řekněme, to je vše, co tu je pro dnešní den. Asi to stačí. A já si tady vezmu ještě poselství květin od Alenky Vojnovské. Vychází nám tady podzim. Docela možné je, že všechny ty věci, ty náhody, se budou vztahovat k podzimu, nebo se ještě na podzim nějak doladí. No ale pojďme si přečíst ten podzim. Vychází nám tady čistě jako to období. Jo? A ne tedy konkrétní květina. Nadšení, uvědomit si svůj vnitřní prostor. Máš neustále strach z neúspěchu, nikdo tě nedokáže ocenit a říkáš si, já to nedokážu, jsem unavený a oni po mně pořád něco chtějí. Podzim je zralé žluté obilí, jeho nádherná vůně, krásný západ slunce, příjemný vítr, šumění barevného listí. Existuje jeden způsob tvůrčího projevu vědomí, to je probuzení. Jednoho dne se probudíš s jistotou, že jsi našel smysl života. Máš jasnou vizi, jasný cíl. A tady mi chce říct, že tady je to zmatení. Možná, že na podzim se ty věci jako vyjeví, jo? Že se vám vytříbí ty myšlenky a vize a cíle na podzim. Abys pochopil tuto energii úžasné radosti, zadívej se na kartu podzimu. Vnímej vibraci barev. Získáváš obrovské množství energie. Neměj strach. Ve strachu se člověk ocitá až tehdy, když je pro něj důležitější cíl, než cesta k němu. Začne na tebe tlačit chtění a nutit tě, abys bojoval. Je tu naštěstí nadšení, které má na rozdíl od strachu vysokou frekvenci. Je to silná energie tvůrčí síly podzimu. Jestli jsi nenalezl cestu, zůstaň chvíli s touto kartou. Má k dispozici veškeré tvůrčí síly vesmíru. Představ si barevné listí. A teď jsem se ztratil, že jsem se tady koukal na tu kartu chvilku s vámi. Tady je řádku. Jo. Představ si barevné listí, proud světla,
které ho ohraničuje. Je to nádhera. Střídají se mraky, slunce a vítr. Uvědom si radost z této činnosti a spojí ji ve vizi hravosti. Toto je cíl nadšení. Vnímej sám sebe jako bránu, skrze kterou proudí energie z neviditelného zdroje života ve prospěch všech. Začni vše kolem sebe milovat. Nadšení je síla, která dokáže přenést tvou vizi do hmotného života. Zhmotňovat můžeš vše, co chceš. Věř, že všechno, oč v modlitbách prosíš, je ti dáno. Kdyby ses přenesl v čase do budoucnosti a ohlédl se za dneškem, začal by ses na sebe dívat jinak, protože čas přináší vyjasnění. Takže skutečně to vyjasnění nám tady přichází v čase, takže netlačte na sebe, nespěchejte na sebe, věci se můžou vyjasnit právě na ten podzim. Tak takové bylo poselství v piš, piš, piš. No a my se uvidíme zítra. Mějte se krásně. Pa, pa. Thank you.